Blažimi u Plzně, moc příjemná paní, protože když jsme si volali, tak nadšeně říkala, jo, to určitě přijedu, tak mi udělala strašně velkou radost. Takže teď bych se jí zeptal, jak je ta vaše vesnička, ta Blažim veliká? Takže ta naše vesnička je o trošku větší než ta vaše. Má zhruba 61 obyvatel stálých, takže o trošku větší, i ta náves je o trošičku větší, ale máte tak zhruba hezky stejnou vesnici jako my. A kolik tam máte průměrný věk? Průměrně věk je necelých 40 let. Tak já si myslím, že to jste mladý. Lehce se nám omladila. Zeptám se, pořádáte tam taky nějaký kulturní akce? Začínáme, kulturní akce u nás nebyly moc, takže teď momentálně začínáme a začínáme tímhletím jarem a doufám, že vás dohoníme. Tak rádi se třeba přijedeme podívat. Určitě. Nicméně opravdu jsme rádi, že jste se dostavili, nebudeme vás držet, protože máte před sebou dalekou cestu. Já bych vám jenom chtěl poděkovat, že jste se dostavili. Tady od nás jenom malinká kytička, pozornost a ještě dostanete dáreček. No a nyní teda předávám slovo kapele Ignis a můžeme pokračovat v programu. Děkuji. Děkuji moc. Dneska známe spoustu menších či větších sídel, která jsou propojena mnoha cestami. Řeky jsou dnes úplně jiné, než byly tehdy. Víte, že samozřejmě rozhodně tady nebyla nejen Slabská přehrada, ale v té době kolem roku 1000 okolí řeky bylo velmi neprostupné, vedla tady možná jedna obchodní stezka, po tomto břehu možná ani to ne, a koryto řeky bylo plné záludných balvanů a peřejí. To vyčištění řeky probíhalo až potom někdy od 16. století. My ani vlastně nevíme, jestli v těch nejstarších dobách byla Vltava splavná. Je třeba říct teda to, že pokud Blažim vznikla tady, tak to zcela jistě mělo nějaký svůj důvod. Vzhledem k té poloze a k tomu, co jsme si řekli, že se jedná o okrouhlici, tak to byl pravděpodobně důvod strategický. Mohlo to být sídlo, které
mělo ochraňovat tu předpokládanou obchodní stezku v kanionu Vltavy, která zde mohla vystupovat výše kvůli neprostupnosti terénu. Takže rok 1000 je sice první písemná zmínka o Blážimi, ale nemusí to být číslo konečné. Listina, kterou máme dochovanou z roku 1000, ovšem není listina zcela pravá. Historie většinou u těchto starých založení samozřejmě nemá ty nejstarší zmínky v té původní podobě. To znamená, že pokud bychom se měli bavit o té listině, vydal ji kníže Boleslav, je to listina pro ostrovský klášter, je tedy z roku 1000, ovšem někdy ve 13. století byla ta listina sfalšována. To v žádném případě neznamená, že by byla falešnou, ale byla sfalšována, to znamená, bylo tam něco doplněno, případně něco vymazáno, co se tehdy nehodilo. Nebyl to žádný problém, listiny byly psány na pergamenu, inkoustem, který se z pergamenu vyškrábal, ovšem my dnes máme metody, kterými můžeme zjistit, co původně na pergamenu bylo napsáno. Takže uzavřít tu nejstarší listinu můžeme s tím, že to, co se v ní píše, je zcela jistě pravé. Ovšem psalo se v ní ještě něco víc. Co se týče té úplně nejstarší zmínky o Blážimi, respektive o všech těch osadách tady všude okolo, tak tady se mluví o takzvané zakládací listině ostrovského kláštera. To je listina odlišná, ta nebyla vydána v roce 1000, ta byla vydána asi o rok dříve, možná o 2 roky dříve, v roce 998, a tato listina se v originále nezachovala. My víme, že ostrovský klášter benediktínský získal postupem času poměrně velké statky, ať tady v okolí, ale i třeba na území současného okresu Praha-Západ a i na území současné Prahy. Tento klášter byl v roce 1420 vypleněn, jeho statky přešly na císaře Zikmunda, který je dával v zástavu. Někdy v té době je možné, že ještě ta původní listina existovala, ta takzvaná zakládací listina. Ovšem nám se dochovalo něco jiného. Nám se dochovalo falzum listiny, která je datovaná k roku 1205, a obsahuje poměrně takové specifické prvky, které ji odkazují někam na konec 10. století. Bádání ve 30. letech, poměrně složité, dokázalo i to, že původní listina, vydaná tedy v tom roce 998, byla zapsána do jakési pamětní knihy kláštera. Ta pamětní kniha se také nedochovala, ovšem někdy v době lucemburské se pravděpodobně původní listina ztratila a mniši potřebovali mít nějaký doklad o tom, že vlastní to obrovské množství vesnic. To znamená, že udělali falzum listiny. Udělali si prostě listinu novou, ovšem datovali ji někam k tomu roku 1205, což nebylo tedy zcela přesné. Ovšem na základě vnitřních znaků té listiny my dnes můžeme říct, že máme před sebou na nějakých 90% tu původní zakládací listinu ostrovského kláštera. Jak šel čas dál, mluvili jsme tady o tom, že ostrovský klášter byl vypleněn, bylo zboží dáváno v zástavu, nejinak tomu bylo i z Blažimí. Ovšem tady už se dostáváme na takovou trošku jinou půdu. Zatímco počátky osad tohoto typu jsou velmi dobře zmapovány, velmi dobře popsány v literatuře, tak o dalších dějinách obcí nevíme téměř vůbec nic. Já doufám, že tohle bílé místo se podaří zaplnit, protože my víme 2 údaje z prvních 100 let obce nebo osady a dalších 900 let v podstatě neznáme. Jenom abych ukázal, že existují i prameny, které nám dokáží promlouvat i z této novější doby, tak jsem si připravil, nebo možná kdo z vás čet Neveklovský zpravodaj, tak už to ví. Někdy před 2 nebo 3 lety, když tam vyšel článek o Blážimi,
Ale když v roce 1654 získal Blažim Adam Michna z Vacínova, tak ta obec podle tehdejšího katastru měla 12 osedlých rolníků, jednoho chalupníka, jednoho zahradníka. To bylo rozdělení podle velikosti gruntu. Takže 12 osedlých, jeden chalupník, jeden zahradník. Naproti tomu Neveklov v té samé době měl jenom o 4 osedlé více, to znamená 16, a měl 8 chalupníků a 5 zahradníků. To znamená, my můžeme s jistou dávkou tolerance tvrdit, že Blážim mohla, ale nemusela být v době 17. století jedním z nejvýznamnějších sídel zdejšího kraje. Nedovedu to posoudit bez nějakého širšího výzkumu, zatím se o to nikdo nepokusil, třeba se nám povede v budoucnu něco najít. K těm novodobějším dějinám Blážimy já bych nerad tady říkal nějaké detaily, které si můžete přečíst třeba i v kopiích kroniky, které jsem viděl v hasičárně. Myslím, že bychom si to mohli nechat třeba na příští rok nebo na někdy jindy. Já vám děkuji, že jste ten můj krátký exkurs snesli. Přeju vám, ať počasí vydrží a ať se ten dnešní den povede. Já děkuji panu magistru Sejkovi a budeme pokračovat dál v programu. Picí pauza. Výborně! Ještě nějaký triky? Neumím už víc. Nebo 5 kilový.